Dobrý den, pojďte si dnes s námi projít naučnou stezku Cibulka. Vyrážíme z parkoviště na naučnou stezku Cibulka na Sokolovsku. Jdeme 3, já, manželka a naše York teriérka Imi. Trasa k rozhledně měří přibližně 2,5 kilometru a vede mírným zalesněným svahem šibeničního vrchu nedaleko Oloví. Pokud sem tedy vyrazíte, čeká vás pevněná cesta a mírné stoupání. Zatímco Imi zkoumá terén, my ochutnáváme v lesním podrostu borůvky a brusinky, které právě dozrávají. Pokud sem tedy půjdete, zastavte se u dřevěných naučných panelů, které mají interaktivní pohyblivé prvky a na kterých si můžete vyzkoušet různé mechanismy a zjistit fakta o místní přírodě. Hlavně děti si to fakt užijí. Zhruba v polovině cesty narazíte na rozcestí na netradičně postavenou kamennou lesní kapli. Kaple podle dostupných informací je stále, i když výjimečně používána k obřadům. Na konci cesty vás čeká rozhledna Cibulka. Jde o hezkou ocelovou konstrukci, jejíž tvar přesně odpovídá názvu. Manželka s Imi zůstávají dole a já stoupám po schodišti nahoru. Výstup na vyhlídkovou plošinu ve výšce necelých 30 metrů určitě nevynechejte, fakt to stojí za to. Uvidíte odsud hřeben Krušných hor a část Sokolovské pánve. Zpět k autu se pak vrátíte stejnou cestou, nebo pokud jdete pěšky, můžete se jít do Oloví a odsud vlakem do Sokolova nebo Kraslic. Nenechte si ujít návštěvu rozhledny Cibulka. Opravdu to stojí za to.